Děkuji za uvedení tady pořadatelům Vegan Festu, děkuji jim za pozvání, je to vždycky skvělá akce, skvělé pozvání, hrozně se nám to líbí a dokážeme si představit, kolik práce zatím je udělat takovouhle úžasnou akci, kde přijde tolik lidí. A děkuji vám, že jste přišli na tuhle přednášku, i když je venku tak nádherně, tak krásně, takže vám děkuji, že jste přišli. A omlouvám se tedy, jsme trošku hlasově s Honzou Šťastným indisponovaní, ale nějak to zvládnem, říkám, bakterie předáváme zdarma, tak jsme vám z venkova něco přivezli, ale co jsem tak sledovala, všichni jsme na tom podobně. Tak, jak už jste viděli, začneme domestikací, co se týče té přednášky, a půjdeme trošku do detailu. Ze začátku bych se dotkla takových těch definicích a obecných věcí. Nevím, jak si to pamatujete ze školy, nepamatujete, takže pokud to někdo znáte, tak se omlouvám, budete to slyšet asi znova. Dále bych přešla volně na otroctví. Otroctví lidí. Jo, půjde o otroctví lidí. Já vím, že to asi nečekáte na Vegan Festu, ale tímto bych se chtěla dotknout určité filozofické otázky, jak moc je bývalé otroctví lidí podobné s otroctvím zvířat, které prožíváme dneska a díky tomu taky tady jsme. Jo, takže jdeme na to. Tak tady vidíte, takhle si představuju já domestikované zvíře. Je to bíček typuju. Nevím, jestli to dobře vidíte, já to vidím tady tak trochu špatně. Kráva je jednou z domestikovaných zvířat. Ono se to nezdá, ale z těch množství savců, co je na světě, tak domestikovaných druhů není mnoho. Domestikace, co to vlastně je? Definice je, že je to postupné cílevědomé přetváření divoce žijících druhů v druhý vhodné k chovu, což znamená, že to musí být zvíře, které nám přináší užitek. Jo, nebudeme samozřejmě domestikovat jako sobecký člověk něco, co nám nepřinese užitek. Proto jsou to druhy, které nám nesou maso, mléko, vejce, kožešinu, proto i domestikujeme nově. Jo, to se k tomu pak dostaneme, že některé druhy jsme domestikovali v dávné minulosti, co všichni víte, nejstarší byl pes nebo vlk. A v posledních desetiletích například je to činčila, nutrie, což používáme nutrie na maso, činčilu na kožích. Takže pořád se nám to vyplácí domestikovat zvířata a snažit se o to množit je v zajetí, měnit jejich genofond, měnit jejich vlastnosti. To si povíme teďka později na další slajdu, že uvidíte, co všechno se mění, jakmile je zvíře domestikováno. Nejde jenom o barvu, vzhled, nejde jenom o morfologické znaky, jako třeba u prasete, že se jim zvětšuje jíždě. Jo, když vidíte divoké prase, tak divoké prase má jakoby tělo velké vepředu. Jo, vidíte, má takové mohutné plece. Dneska, když se podíváte na kance, kanec je rozšířen vzadu. Jaký ta je, že chutná, nejlepší, aspoň tak se to povídá, jestli si to už asi nepamatuju, jak to chutná. A proto mění se spousta věcí, mění se i centrová nervální soustava u zvířat. Koukám, že to tam trošku není vidět, že zdomácnění se týká samozřejmě i rostlin, bakterií, ale toho bych se asi celkem vyvarovala, protože to by bylo moc dlouhé a asi se to sem nehodí. Nejdůležitější podmínka toho, aby mohl být tento druh jakoby domestikován, to znamená využívám člověkem množen a šlechtěn, je, že se může množit v zajetí. Samozřejmě, že když máme nějaké zvíře, které se nedokáže množit v zajetí, třeba nějaký, nevím, akvarijní ryba třeba, nebo nějaký ten mlok, který ho není možný rozmnožit v zajetí, tak tam se není možné šlechtit, tam jim nevybereme druha, když oni nejsou schopni v zajetí se rozmnožit. Nejdůležitější je, že výběr hospodáře nahrazuje takzvaný přirozený výběr selekce. To znamená, že v přírodě samozřejmě se jde o nějaký přirozený výběr. Zvířata se množí, umírají, příroda je krutá a nedává možnosti.
Tam silný samec prostě se bude pářit se samicí. Slabý samec má smůlu, možná i třeba celý život. Ale ohledně šlechtění u člověka, pokud ten samec, třeba ten slabý samec, bude mít hezkou barvu a člověk se rozhodne, tak dneska oplodní i 10 000 samic, protože dneska je to možné, že jo? Máme inseminaci, máme inseminační stanice, kde jeden bík může oplodnit tolik samic, co by v přírodě možné nebylo. A může to být ten, třeba i ten slabý samec, ale nám se líbí barva, nám se líbí, jaké předává znaky, třeba ta kýta, že jo, nějaká. Takže proto ho vybereme a když to tak řeknu, hraje si člověk na Pána Boha. Tak, to už je to zopakováno. Podmínky domestikace je, že se zvíře rozmnožuje v zajetí. Nemělo by být agresivní. Takového tygra jsme moc nedomestikovali ještě, že? Důležité je také, aby mělo nějakou širší základnu, co se týče potravy. Když si vezmete takovou pandu, že jenom z bambusových výhonků, je to docela problém sehnat všechny tyhle ty věci. Proto takové prase, slepice, které není problém živit, taky byly jedni z prvních domestikovaných. Dokonce ani ne kůň, ale třeba to prase bylo dávno předtím. Tenhle ten bod, že člověk kontroluje rozmnožování, určuje jedince na chov a jedince nevhodné k chovu, vlastně dělá přirozenou selekci. Jakmile se narodí zvíře, které se mu nehodí, tak je vyselektováno. Říká se tomu brakace v zemědělské terminologii. A brakace znamená, že vybíráme zvířata, která se nám nehodí a posíláme je samozřejmě na méně vhodná místa. Znamená jatka, nebo když to řeknu třeba u koní, tak samozřejmě takové zvíře se kastruje a dává se do nějakých provozních stájí, kde dál můžou pracovat. Tady máme nějaký příklad. Jak už jsem zmiňovala, nejstarší domestikovaným zvířetem byl vlk. Tyhle ty čísla jsou velice nepřesné. Jo? Nikdo nikdy neví, kdy přesně a jak a kde to bylo. Tohle to je odhad lidí, že takhle to někde bylo. Jo? Že takhle někdy prostě náš předek chytil tura, zavřelo do ohrady a měl ho jako v první řadě jako něco jako ledničku, že když pak měl hlad a už se mu nechtělo lovit, tak si ho snědl. No a později zjistil, že ho může i namnožit a sníst a nemusí lovit vůbec, že? Takže to, že my dneska už ani my osobně zvířata nechováme, nechce se nám je krmit, stahovat potom, zabíjet a koupíme si to v obchodě, tak je to vlastně taky taková určitá domestikace a posun. Už méně usměvná, ne? To máte pravdu. A tady třeba vidíte, že kůň, který nejvíc zasáhl do historie člověka, byl domestikován tady 4000 let před naším letopočtem a prase 4000 let předtím. Takže vidíte, že ten žaludek u člověka je přece jenom hodně silný, jo, než ovládat třeba další země, nasednout na toho koně. První byl ten žaludek, ta konzumace, ta záchrana toho druhu, mít něco jíst. Překvapivé je třeba, že králík byl domestikovaný až našeho letopočtu, asi proto, že byl malý, nebylo toho tolik k tomu jídlu. Průběh domestikace začíná samozřejmě tím, že zvíře zajmeme, jak říkám, ten člověk, který byl před námi, nebo když se to děje dnes novými druhy, tak první se zajíme a zkouší se, zda je možné ochočit, zda je možné, aby se rozmnožil, aby přijímal potravu. Jsou zvířata, který člověk nikdy nemůže ochočit, nikdy nemůže domestikovat. Taková zvířata existují. A ve chvíli, kdy teda jsme zjistili,
že teda jde ochočit, jde rozmnožit, je nám k užitku, tak potom děláme vlastní domestikaci, to znamená, že měníme jeho genofond. Zajímá nás, co pro nás může to zvíře znamenat, co nám může udělat. Jo, třeba u těch koní, tak kůň nejdřív byl jako dopravní prostředek, samozřejmě taky jako jídlo. A později, teďka už ho asi nebereme jako potravu. Šlechtí se hlavně jako zvíře, které potřebujeme na sport. Tak se omlouvám, nechci tomu tak moc říkat. Jestli je to sport, koníček třeba, nebo hobby. Tak teďka už nás nezajímá, jestli má kýtu vzadu nebo vepředu. Takže šlechtíme postihové koně, šlechtíme na to, aby měli co nejvíc rozšířené dýchací ústrojí. To znamená plíce, srdce. Nejlepší závodníci v historii, když je potom po uhynutí pitvali, zjistili, že měli obrovské srdce, třeba i několikanásobné. A tyhle ty zvířata se zase množí s těma nejlepšíma klísnama a tím se to mění. A ty zvířata mají opravdu velké plíce srdce oproti jakoby normálnímu zvířeti, které byste nešlechtili. Třeba kuň Převalského, když bychom to porovnali, tam obrovský rozdíl. Ale má to třeba vliv na tu centrální nervovou soustavu, což vidíte u těch koní 100%. Jo? Není nic nervóznějšího než dostihový kůň. Všechno má, jde na nějaký úkor. No ale bychom nebyli tak negativní, máme tu i pozitivní důsledky. Zdomácnění hospodářských zvířat. Samozřejmě takovou krávu, když jí máme maštali, tak ji nikdo nesežere. Když onemocní, můžeme jí pomoct, přijede veterinář se svými ampulkami, přijede se svými rukavicemi gumovými. Samozřejmě snažíme se je chránit před klimatickými vlivy. Může se stát, že, ačkoliv se to úplně nestává často, třeba u těch krav, že při mrazu, při větru může zvíře onemocnět, umřít. Co se v chovu většinou nestává, zvířata jsou proti tomuhle chráněna. Je to pozitivní důsledek. Otázka je, jestli o toto ty zvířata stojí. Není to jejich přirozený put a potřeba. Samozřejmě, nemusí se honit za výživou, dostanou svoji dávku přímo do koryta. Když to tak vezmu u těch prasat, tak prasata celou noc hledala potravu. Takhle to je přirozeně. Domestikované prase, přešlechtěné, za prvé se mu změnil biorytmus, takže už nehledá potravu v noci. Žije ve dne. Prase žije ve dne, ačkoliv bývalo noční tvor. I to je důsledek nějaké domestikace, protože kdo by chtěl dělat prasečáku noční? Že jo, stačí, že tam je denní, on je tam i dost smrad. Nikdo tam nechce pracovat. Prostě zvířata změnila svůj biorytmus. Samozřejmě výborné podmínky pro odchov mláďat. V přírodě všechna mláďata nepřežijí. Ve velkochovu většina, protože když přežije většina, vždycky se jich můžeme zbavit s nějakým ziskem, samozřejmě. Když vezmu všechny tyhle ty body, tak nejhezčí, nejrostomilejší je, že můžeme určitou domestikací nebo touhletou ochranou chránit druhy, které jsou ohrožené. Tam samozřejmě to má nějaký smysl. Samozřejmě jsou dneska i zoologické zahrady, kde se snaží opravdu rozmnožovat ohrožené druhy, chránit je před vyhnutím. Tam to asi nějaký smysl má. Negativní důsledky domestikace vidíte, už jsem vám to asi nastínila většinu, ztráta instinktů. Říká se, že zvíře z velkochovu instinkty nestrácí, že je pořád stejné. Je to docela rozšířený mýtus mezi vegany a ochranáři, není to úplně tak, jo. Opravdu, bohužel, ztrácí instinkty. Ne všechny, samozřejmě, zůstávají instinkt mateřský, na hledání potravy, to jim všechno zůstává, ale když
by se to poměřilo s divokým tvorem, tak tam prostě jsou procenta dolů, bohužel. Snížení odolnosti vrozené vady, negativní je vyšlechtění, je to prostě o tom, ono, když vezmete několik druhů a budete je šlechtit pořád dokola, když to vezmete třeba u těch koní, tam u některých druhů jsou třeba jenom tři hlavní předci. Takže se vlastně šlechtí všichni furt dokola. Je to taková určitá přirozená, příbuzná, nepřirozená, příbuzná plemenitba. Takže tam se samozřejmě projeví nějaké vrozené vady. Že přežívají jedinci, kteří by v přírodě přežít nemohli, to je jasné. Říká se, že domestikace přinesla lidem i infekční choroby. Od krav dostal pravé neštovice, od prasat chřipku. Popravdě neskoumala jsem to úplně do hloubky, jestli to je pravda nebo není. Teď se podíváme na ty fyziologické změny, které přijdou, když se domestikuje zvíře 30 let nebo 30 generací. Takhle to přijde, takhle se to říká, jakmile zvíře je v zajetí, žije a páří se pod dohledem člověka, říká se, že je už domestikované. Dřív to jakoby nejde. Jakmile spáříte dvě veverky a řeknete, tak mě se tady doma narodili veverčátka, už je domestikované, není. Jo, říká, musí být 30 let anebo 30 generací, aby tam byl vliv toho člověka. Změny barvy osrstění, sami si můžete doplnit, co všechno se změnilo, třeba u koček, u psů, co všechno máme na výběr. Změnila se i tvar lebky, se podívejte, takový bulldog, myslíte si, že žil v přírodě? Nejdůležitější samozřejmě je zvýšení požadované produkce. Zatímco náš nějaký pratur dojil množství mléka jenom pro svý tele, které to potřebovalo, tak dneska taková nějaká dojnice, bohužel, nadojí takové množství, že by uživila třeba 5 telat. To samé je u počtu vajec. Prodloužení doby páření je samozřejmě proto, aby se nám to dobře množilo. Že jo? Když by měl jenom nějaký potkánek laboratorní, což je taky domestikované zvíře, jednou do roka říjí a mohl by mít jenom pár potkánků, tak by se nám asi do té laboratoře moc nehodil. Proto je potřeba, aby se množil, aby se pářil. I to je možné ovlivnit. U zvířat hospodářských se zcela běžně používají hormonální preparáty k vyvolání říje, k vyvolání ovulace, aby se pak vědělo, kdy ten inseminátor má teda přijít. To jsem zmiňovala u těch dostihových koní. Změny centrální nervové soustavy, to je neuvěřitelná změna. Změna domestikace, změna zdomácnění, ale je to tak. Zvířata se chovají jinak. Když bychom to změřili přímo studiemi, je to prokazatelné. Existuje i takzvaný obrácený proces, takzvaná dedomestikace. Třeba když holub domácí, který už byl vyšlechtěný, zdomestikovaný, tak se začal množit ve městech, že jo, se lidem nelíbilo. A žije si tam. Ale jak tady vám přímo uvádím, je to nevratný proces. Jakmile z prasete uděláte monstrum s obrovskými hýžděmi, těžko se přemění za tisíc let v někoho jiného, zase zpátky v toho divokého kance. To bohužel už ty geny jsou pozměněné, nejde to zpátky. Samozřejmě si by milion let pomohl, to nikdo neví, to vám nikdo nepoví.
Nauka o vývoji živočišných druhů od původních forem po současné se nazývá filogenie, kdyby vás to zajímalo. Podíváme se na další. Budu mluvit o otroctví, které se dělo v Americe a ještě to není ani 150, 170 let, kdy teprve skončilo. Když se podíváte, připomíná vám to něco? Tady stojí tvor živý a draží se jako věc, nebo jako slepice, nebo jako kráva, kterou si má ten hospodář koupit. Nebo jako kůň, když můžete na dražbě přihazovat. A tady jsou ti kupující. Je to běžný obrázek tehdejší doby. Já osobně si myslím, že otroctví bylo rozšířením domestikace na lidi. Ono se dokonce i mluvilo o tom, zcela neradi o tom mluvili, že tehdejší černoši měli též pozměněný genofond domestikací. Protože ten přirozený výběr byl přerušen. Oni byli vystaveni takovým podmínkám, že spousta z nich umírala. Museli přežít jenom ty nejsilnější. Ty nejsilnější, co dovedli přežít bez potravy, bez vody. Jenom ty nejsilnější kusy. A tenkrát pán rozhodoval o tom, s kým bude černoch mít malý černoušky. A on chtěl samozřejmě třeba silný černoušky. Čo? Aby byli dobrý na plantáže, aby měli dobrou cenu, až je bude prodávat na bavlnu. Takže co vybral? Silnýho černocha k té černošce. To je potom ty černoušky odebral, jakmile to bylo možné, prodal. Takže výzkumem se ukázalo, že ty lidi měli pozměněné genetické věci. Bylo to pro ně i dobré v tom směru, že neměli potom problém s takovým obrovským množstvím nemocí, na které nebyli zvyklí, že jo, z té Afriky. Normálně by na to umírala daleko větší část lidí, ale tím, že oni teda byli posilněni tou změnou, že se rodili jenom ti silní, tak ve výsledku to bylo pozitivní, ale nikdo o tom samozřejmě nechce hovořit, nikdo o tom nemluví. Otroci byli kastrováni, byli cejchováni, byli vypalováni, stejně jako dneska se vypaluje kravám značka. Tenkrát se vypalovalo i otrokům, teď to všichni víme. A ta podobnost tím otroctvím zvířat, co se dneska děje přímo tady, je neodiskutovatelná. Já věřím, že někoho to pobuřuje, že se srovnávají lidi se zvířatama a srovnávají se otroci s tím, že teď tady vězníme slepice, krávy, prasata. Já to chápu. Ale jak se dostaneme dál k tomu, uvidíte tu analogii. Zeptám se, kdo z vás četl od paní Beecher Stowe knihu Chaloupku strýčka Toma? Jeden? Doporučuji ke čtení, je teda úžasná, emotivní, silná, krásná. A je z doby, jak tady píšu, 1852, ještě před zrušením otroctví. Říká se, že změnila tenkrát dost historii, že napomohla tomu, že otroctví skončilo. A tady si přečtěte, tady paní Marie je zbohatlická panička, která vlastní otroky, má tady manžela Claire a tady mamči je její otrokyně, která se o ní stará. Takže si to poprosím vás, abyste si to přečetli. Je to úryvek přímo z té knihy, co na to říkáte?
Nepřipomíná vám to něco? Je to prostě mluva té doby. Takhle argumentovali ti, co s otroctvím souhlasili, a mluvili tak s těmi, kteří byli proti tomu, aby se zotročovali lidé. Takhle. Mně to přijde hodně podobné, když si vezmete, jak ona tady mluví, stavět je nějak na stejnou úroveň s námi, jak by nás bylo možno porovnávat. To slyším denně, tohleto. Jak můžeš porovnávat krávu s člověkem, co pak je můžeme stavět vedle sebe. A nebo jakoby odloučení dítěte otrokyně, dítěte černošky, jakoby ta matka měla jinou bolest než ona, ta bílá, ta bohatá. Takhle se prostě mluvilo, takhle se argumentovalo. A dneska vám každý řekne, ale teď ta kráva přece, ta na to tele zapomene, no tak se jí ho vezme 2 dny po porodu. Teď to přece nevadí, ona si zvykne. Jo, to přece nemůžeš porovnávat, jako by mě někdo to dítě vzal. Je tam tak neuvěřitelných těch dialogů, který, když si nasadíte na dnešní dobu, tak jak kdybyste si četli od dnešku. Říkám, jenom to přepsat, otroky na zvířata a máte krásnou knihu. Tady ještě jeden úryvek. Kdy byla paní Marie v kostele, aby byla hodně zbožná. A tady jim kazatel v kostele řekl, že je to vlastně dobře, že mají otroky a že všechno je napsané v Biblii, že to tak má být, že černí prostě stojí pod bílými a že jedni se narodili k tomu, aby vládli a druhý zase, aby sloužili. A to je také argument, který určitě slýcháváte při nějakých debatách, při debatách s rodiči, s kamarády, s kýmkoliv. Že přece zvířata se narodili k tomu, aby jsme jedli. Oni se narodili k tomu přece, aby jsme snědli, co by tady dělali, když by jsme je nejedli, oni by se nenarodili. Rozumíte? Je to úplně to samé. I dneska se nadou, jak to říct, lidé, kteří jsou věřící a budou vám tvrdit, že Pán Bůh řekl, že všechno máme k tomu, aby jsme to snědli, využili, zneužili a hotovo, protože on to tak řekl. I dneska to tak je. A tady je další krásný argument. Jsem vděčná tomu, že jsem se narodila tam, kde existuje otroctví. A věřím, že je správné, přímo cítím, že správné být musí. A buď jak buď, rozhodně bych bez něho nemohla žít. Kolikrát jste slyšeli, že to je sice krása a mě je těch zvířátek taky líto, ale já bych bez toho masa nemohl žít, já bych bez toho umřel. To je takový ten poslední argument, když někoho, když to tak řeknu, ošklivě umlátí ty argumenty, a on už neví, co má říct, tak řekne, že by bez toho nevydržel, že by bez toho, tady paní Marie taky by bez toho nevydržela, bez těch posluh, bez těch černochů, co jí tam v noci furt chodili, aby ona mohla tam otevřít okno, tam přidržet toto, protože byla hypochondr a neustále jenom se válela, tak měla migrény a všechno udělali ty otroci, takže ona pak nemohla spát v noci a volala si furt tu černošku chuderu, která jí tam chodila posluhovat. Takže říkám, přečtěte si tu knížku, je úžasná a když si tam přidáte zvířata do dnešní doby, tam se o zvířatech samozřejmě nemluví, je to kniha o otroctví. A je hodně surová, je smutná, pokud máte slabou povahu, možná si to rozmyslete, no, to četbu, neskončí to dobře. Ale vzhledem k tomu, že otroctví skončilo, tak asi myslím, že to byla i pozitivní kniha, to určitě. Tady se to opravdu pojí. Nevidím jiný důvod,
Vemte si, tenkrát se otroctví lidí považovalo taky za věc, kterou nelze změnit a musí to tak být, protože co by s těma černochama bylo? Co oni by tam dělali? Že oni nic neví, neumí. Dneska se to taky tvrdí, že co s těma zvířatama, teď kam s něma, kdo je bude krmit, živit, kam půjdou. Jo, přitom u těch zvířat by stačilo je přestat množit násilně, že? Přestat živit inseminátory a vykašlat se na to, že? Ale vemte si, 150 let, to jsou dva lidský životy. Dva lidský životy jsou od toho, co teprve zakázali otroctví. A i potom, co to zakázali, tak najdete na Google, na internetu spoustu cedulí. Záchod pro bílý, záchod pro černý. Nebo cedule, pereme jenom bílým, černým ne. A to bylo i po zákazu otroctví. Já se nechci dotýkat rasismu, já to chci prostě pouze srovnat s těmi zvířaty. A 150 let není tak dlouho na to, že si teď hrajeme na nějaký evolučně vyspělí lidi, kteří máme všechno a všechno si můžeme dovolit a jsme online a máme Wi-Fi. Přála bych si, strašně bych si přála, abych za 150 let už tady někdo mluvil o tom, na Vegan Festu, někdo o tom, že je to historie otroctví zvířat. Strašně bych si to přála, bylo by to hezké, ale myslím, že u těch zvířatech 150 let asi stačit nebude. Tady vidíte obrázek. Já jsem schválně vybírala obrázky kreslené, pokud možno u těch otroků, že se nevěděla, jestli třeba nebudou nějaké děti a tak dále, nebo pro slabší povahy. Běžně se pálily značky ženám, mužům, aby byly jakoby vidět, že jsou vlastníci. Ten a ten bílej je vlastník toho a toho. U zvířat je to známá věc, nikdo se tomu nepodivuje. Ale když vidíte ty dva obrázky vedle sebe, zamrazí vás, že? Tady vidíte letáček k prodeji 178 otroků na cukrové a bavlněné plantáže. Prodáváme úterý a ve čtvrtek. Je to taková stará cedulka. Krásná, úplně běžná, normální. Dneska by se samozřejmě všichni lékli, kdyby něco takového přišlo. Prodávám 178 pěkných chlapců. Můžete si je vychovat, můžete je znásilňovat, můžete je používat na zemědělský práce. Dneska by se všichni vyděsili, ale tenkrát to bylo normální. Tohle je stará cedule, která se používala a nikoho to nepobuřovalo. Přišlo to každému normální. A nám přijde normální tohle. Možnost odkupu živých selat na rozžeň. Takové krásné veselé prasátko, 39 korun za kilo. No, nekupte to. Komu z vás to přijde normální? Vám většinou ne, že? Ale zeptejte se ostatních. Nenapadne je nic. Vůbec nic. Přijde jim to normální. Mají takzvanou tu provozní slepotu. Teď se to tady takhle děje a nám to nevadí. My si možná i koupíme kilčo. Třeba je bio. No a to je zajímavá informace. To je zajímavá informace. Víte, že byli i takzvaní biootroci. Samozřejmě to je jako název můj, ale byli otroci, kde bylo, protože samozřejmě zvedala se nějaká vlna nesouhlasu, že jo, lidi už říkali si, no úplně to není dobrý, oni se bijou, že jo, oni bohužel můžou přijít i o život a tak dále, tak se našli výkukové, kteří řekli, no ale u nás se mají dobře, u nás dožijou a já nevím, můžou si vybrat vlastní partnerku a můžou s nimi děti a nikdo jim to nenutí a to je takzvaný biootrok a to vlastně ničemu nevadí a otroctví rušit nemusíme, protože to je v pořádku. Ty otroci si mají u nás dobře a všechno je pak v pořádku a otroctví rušit nebudeme. No a to je vlastně dnešní biochov. Zvířata se mají u nás dobře, mají slámu, mají výběh, no kastrujeme jenom do 3 dnů, zažívá ale jinak dobrý. No, a neroste kuře 30 dní, roste 3 měsíce, to je taky super. Je to v pořádku, tak přece nebudeme z nás všechny dělat z nás vegany, že jo, když si můžeme koupit biokuře za dráž a ono běhalo 3 měsíce, to je prostě nádhera.
To je úplně to samé, tak jako biootrok nebo biokuře, mně to přijde stejná snaha těch lidí o takovou tu omluvičku, no tak jsem si koupil bioflákotu, tak je to v pohodě, tak jsem si to svědomě vykoupil, bylo to dražší, musel jsem se na to nadřít, tak si to teď pochutnám. Ne, ta smrt je za tím vždycky. Vždycky je tam to zvíře, je tam ten otrok, který byl narozen, splozen, když tak řekneme ošklivě, i člověkem, proto, aby my jsme ho zežrali. Takže biootroci a bioprasata. Tedy už pozitivnější věci. Demonstrace, pozvánka na demonstraci proti otroctví. Všichni z vás si pamatují osobnost kapitán John Brown. Učili jsme se o tom už i na základce, takovou tu píseň. Černý muž pod bičem otrokáře žil, že jo, pamatujete si to. A tady už byla ta organizace protiotrokářská. Tady jsem pro příklad vybrala pochod pražský za práva zvířat. Jsou to taky dvě podobné věci. Tenkrát se už konečně začaly zvedat hlasy proti otrokům, proti otrokáření, teda takhle, pardon. Zatímco pár let předtím ten, kdo s otroky nesouhlasil a mluvil, tak skončil špatně. Jak skončil kapitán John Brown? Umřel, popraven, pověšen. A to povíme si o kapitánovi teda ještě později. Koukneme se na to, jak se prodávali otroci. Je to tam i hodně popsáno v té knize, té chaloupce strýčka Toma, jak bylo těžké pro ty lidské tvory odtržení od matky, od rodinných příslušníků. Běžně sourozenci se odtrhávali, odtrhávali se děti od matek. Nikdo se nad tím nepozastavoval, nikoho to nezajímalo. Dneska se taky nikdo nepozastavuje nad tím, že když krávy odevede tetele, tak se velice hlasitě projevuje. Ačkoliv při těžkým porodu neslyšíte ani zvuk, ona zvládne obrovskou bolest, ta kráva. Ale jakmile zabere tetele, tak spustí takový křik a nikomu to nepřijde. Já vím, že nemluví lidskou řečí. Ale ať mi nikdo neříká, že prožívá jinou bolest, než třeba tahle ta paní, které prodali dceru očividně. A ona nebude vědět, co se s ní bude dít a co ten bílý muž s ní bude dělat. Tady ještě na ukázku, koukám, je to fakt špatně vidět, výstava hospodářských zvířat v řetězech. Tady jsou v řetězech černoši, otroci. A tady, nevím, jestli tady vidíte, tady je popravený otrok. Otroci mohli být popraveni třeba za útěk, mohli být popraveni za krádež, za neposlušnost, i když většinou se trestali tím bitím, tím karabáčem. Ale popravy otroků byly běžnou záležitostí. A tuhle fotografii, nevím, jak moc ji vidíte, ale nazvala jsem ji Hrdinové lesa v zelených hábitcích, kde teda taky byly popraveny lišky a myslím, že kůna nebo lasička. Ale nevím, jestli teda co ta kůna nebo ta liška udělala tomu člověku, že musela být popravena. Je to další podobná analogie, že popravování otroků a popravování zvířat je dnes běžnou záležitostí. Myslivci sice říkají, že samozřejmě to má nějaký důvod a bla, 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 ale myslím, že nikdo normální se nemůže fotit s mrtvými zvířaty, zardoušenými psy a usmívat se u toho. Ani lékař, který by musel provést eutanázii u nemocného člověka, se přece nebude fotit s úsměvem, tak už to má za sebou. A dám si to na Facebook, selfiečko. To se přece nedělá. To
buď teda opravdu nebereme zvířata jako živé tvory a můžeme tohle dělat, a ještě pod nějakou právní ochranou, protože myslivost bohužel teda není postavena mimo zákon stále. Ale před 150 lety i tohle bylo normální. Možná, že se... No, ne možná, ale ono, když byste si dali vyhledávat, najdete i fotky pověšených otroků, kde popravčí a lidi okolo stojí a dívají se do objektivu a chtějí se s tou mrtvolou vyfotit. Jaká to podobnost? Znovu k tomu kapitánovi. Jestli znáte tu jeho historii, já myslím, že určitě. Přiznám se, že na základní škole, když jsme se učili tu písničku, tak se nám líbila hudebně, ale nikdo nám moc nevysvětlil, kdo ten kapitán vlastně byl a co dělal. Ten John Brown byl takový historický Animal Liberation Front, akorát to dělal pro lidi. Tohle je jeho věta. Pokud vláda selže v nastolování spravedlnosti a hájí utiskovatele místo utiskovaných, má člověk nesporné právo zasáhnout za účel osvobození otroka proti otrokáři silou. Je to člověk, který vzal zbraň do ruky, aby ochránil slabé. Jak už jsem vám říkala, byl za to teda potrestán, byl chycen a byl popraven, ale neděje se to i dneska? Máme tady přece lidi, kteří vnikají do velkochovů, kteří osvobozují zvířata. Nejsou i tihle lidi stíháni? Samozřejmě, že v dnešním světě, v České republiky, je nikdo nepopraví. Oni půjdou třeba sedět. Jistě znáte příběhy Británie z Ameriky, kdy někdo, kdo vnikl do laboratoře, pustil pár bíglů, zachránil pár krys a laboratorních potkanů a tam jim posprejoval zdi, tak šel třeba sedět na 3 roky. Jak je tohle možné v tom našem století? Ano, přes 150 lety Johna Browna popravili. Dneska je hrdina. Dneska pro lidi je John Brown hrdina. A mluví o něm jako o člověku, který mu byl vlastní život. Vlastní život byl pro něj tak málo, že ho obětoval pro slabší. On obětoval vlastní život, ačkoliv měl rodinu. Je to neuvěřitelná věc. Samozřejmě, najdou se lidi i dneska, kteří v pohledu jeho činu, že teda tam došlo i k nějaké ztrátě na životech, že ho řeknou, že to byl novodobý terorista. Nepovažují dneska tyhle ty osvoboditele zvířat taky za teroristy? Ekoteroristy, pardon. Dneska člověk, který vypustí norky na svobodu, je ekoterorista. Tenkrát byl John Brown terorista. Dneska je hrdina. Já věřím tomu, že za pár let budou hrdinové pro celou společnosti, co nekoukali jenom na internet a šli a vypustili ty zvířata, protože ty zvířata jsou tam teď, že? Jsou tam právě teď. Teď tam sedí, teď tam žijou, teď tam dýchají. Oni šli a otevřeli to. Dělají to lidé i teď. A pro koho jsou hrdinou? Pro pár jednotlivců. Jinak jsou hrozbou, že jo? Evropská unie dělá ty. To jsou teroristé, zavírat, bránit jim. Tady vidíte, jak mluví o tom. Jde o můj soucit s utlačovanými a pokořenými, kterými jsou lidmi stejně jako vy a v očích boží mají tu též hodnotu. Tenkrát nikdo otroky nebral jako lidi. My taky nebereme zvířata jako lidi. A nikdo nechce, aby měli zvířata volební právo. Potřebujeme to? Ne. Oni to taky nepotřebují. Nikdo nechce, aby měli právo rodit třeba v porodnicích, aby měli právo jezdit v autě a mít řidičák, přece. Ježišmarja, to je taky argument, že přece nemůžeme chtít pro zvířata stejná práva jako pro lidi. Ale to my nechceme. My chceme, aby měli stejná práva jako živí tvorové.
přesně jako John Brown říkal, že jsou to živé tvorové, stejně jako ví. A v očích boží mají tu též hodnotu. Myslíte si, že Pán Bůh se na zvířata dívá jako na nižší? Nebo ne? Svítí na ně slunko méně než na nás? Pro porovnání, když jsme probrali teda názory Johna Browna z tehdejší doby před 150 lety, názory asi vám známé, Animal Liberation Front, osvobození zvířat není kampaní, není to pouhý koníček, který odložíte, když se vás začne unavovat. Je to válka, dlouhá, tvrdá, krvavá, jejíž nesčetné miliardy obětí najdeme jen na jedné straně. Bezbrané a nevinné, jejíž jedinou tragédií je, že se narodili jako nelidé. Tyhle lidé taky berou do ruky věci, které v dnešní době považujeme za špatné. Že? Dělají násilí, vyvracejí dveře, oni rozbijí počítače, oni ničí majetek. Ale dělají to proč? Dělají to proto, aby osvobodili ty utlačované, ty, kteří se nemůžou bránit. Stejně jako ten John Brown u těch černých otroků. Taky se nemohli bránit. Oni byli nevzdělaní, nikdo je nevzdělal. Oni neuměli číst, se neuměli bránit. A když nějaký otrok dostal svobodu, tak nevěděl, co si s ní počít. Nikdo ho nenaučil, co má dělat. Byl naučený jenom poslouchat. A u těch zvířat je to stejné. Pokud je osvobodíme, oni potřebují naši pomoc. Je to sice úžasný vypustit tisíce norků. Je to šance pro život a lepší než smrt v kožešinové farmě elektrickým proudem. Ale je to řešení? Není lepší to opravdu skončit tak, jak oni skončili otroctví? Dát jim ty věci, které oni potřebují? Co oni potřebují? Potřebují prostor, výživu a nějakou zdravotní péči, nic víc. Tady bych vás poprosila, jestli máte taky nějakou filozofickou otázku do placu. Téma to bylo takové docela ponuré, tak se omlouvám, ono to otroctví, ale myslím si, že vidíte, že ta analogie, že ta podobnost je tam opravdu strašně, strašně blízká. Tam, když bych to neukázala na těch obrázcích, tak všichni řeknou, nemůžeš srovnávat lidi se zvířaty. To nejde. Ale když vidíte ty obrázky, jak tam cejchujou otrokyni a zároveň krávu vedle, je to neuvěřitelné. Máte nějaký dotazy? Moc je schováváte na právní otázky na Honzu Šťastnýho. To teda nemůžu sloužit. Jinak doporučuji, pokud chcete zachránit nějaké zvíře, jakékoliv, není to tak těžké. Zachránit pár slepic z klecových chovů, co k tomu potřebujete. I na balkóně by šli, pořád budou mít lepší podmínky než tam. Teďka v úterý jsem byla pro 12 slepiček, byly z klecí a bylo to na ní hodně vidět. Je to vždycky takový ošklivý zážitek a opravdu nepotřebujete moc. Klidně se do toho puste, pokud máte tu možnost. A vím, že v Halejích je tam dalších 20 tisíc, ale vy budete mít radost. A každá ta slepice má svoje oči a svůj život. Já bych měl jenom takovou otázku, filozofickou, co my budeme dělat, až my zvítězíme a teďka jakoby tady kolem nás budou ty lesy a tam budou všichni ty zvířata žít, tak jak my potom se s tím budeme vyrovnávat, protože třeba za 100 let zvítězíme, nebo za 200, nebo za 1000. Snad dřív. Prostě v těch lesích budou žít ty zvířata a takhle kolem nás furt. Tady oni nám budou chodit po ulicích, takhle. A jako by mě zajímalo vlastně, jak my se s tím vyrovnáme, když my vlastně nemůžeme nějak jako někam směrovat, protože my furt máme tendence teďka všechno tak jako uklidňovat, aby jsme tady měli ty betony a tak.
Ale když my to vlastně přestaneme jakoby řešit, tady ty věci, a necháme vlastně tu přírodu, ať prostě je, tak jako jsem si říkal jenom tak filozoficky, co my s tím vlastně budeme dělat, jasně, my na to asi budeme nějak reagovat jako zase přirozeně v uvozovkách, ale jako zajímalo mě, jestli třeba se tím i vy zabýváte, nebo někdo prostě tam v tom vašem okruhu, jestli jakoby si třeba říkáte, co bude potom. No, děkuji za otázku, to je opravdu zajímavá otázka a takový argument, který používá spousta lidí, když chceme, aby přestali lidé jíst maso, že? No, tak myslím si, že ten předěl na to veganství nebude tak rychlý. Jo, že i když se to stane třeba za 100 let, bychom si mohli tleskat, všichni se nepodíváme, no ale bylo by to fajn, tak to nebude, teď jsou všichni vegani. Bude se to snižovat. Bylo by fajn, kdyby se produkce masa, produkce těch zvířat snižovala. Bude jich míň, rozumíte? A já osobně, nevím jak ostatní, já bych se neklanila k tomu, aby se vypustili zvířata do volné přírody. Jestli jste koukal přednášku o domestikaci, domestikované zvíře v některých případech nedokáže přežít. Ono už nedokáže přežít. Vemte si takový plnokrevník. To, když necháte v zimě, nebo u těch prasat. Samozřejmě, některý norci vypuštění přežili. Jenom nevím, jestli jsme si úplně porozuměli. Já jsem myslel jako lesy jako takový. Prostě přírodu jako ty zvířata, co tam jsou. Jo, myslíte myslivce. Když jsme se bavili vlastně o těch myslivcích. Jo, takhle, myslíte myslivce. Jako, ale nemyslím jenom myslivce, myslím obecně přírodu. Jako, my když prostě zvítězíme, tak jakoby necháme tu přírodu v podstatě být. To je jakoby zhruba ten cíl, protože jakmile do něčeho začneme sekat nebo prostě něco likvidovat, tak prostě vždycky to může být nějaký dopad na ty zvířata, jo, řekněme. Mm-hmm. A teďka by byl ten ideální stav a vlastně ty lesy, oni mají tendenci růst a ty zvířata v těch lesích mají tendenci se množit, že jo. Takže k nám tady přijdou takový zvířata, třeba medvědi tady budou a prostě si tam budou chodit po těch lesích a my třeba budeme chtít i na vycházku, že jo. A spíš jakoby ta má otázka spíš směřovala jakoby k tomu, jestli se třeba zabýváte tím dál už. Že třeba si říkáte, jaký teda by potom byly ty možnosti řešení tady těch věcí, že prostě, aby my jsme mohli v klidu třeba jít do lesa a zároveň prostě zachovat to, aby ten les mohl jakoby fungovat sám o sobě, třeba jako řekněme jako prales, třeba jako prales. Rozumím. Tak jestli se budeme zase muset jako vcítěvat do té pralesní kultury a teďka nějak chápat, že tady na tu vycházku jsem zrovna radši ne a tady jo třeba, nebo jak my se s tím vlastně tady potom vyrovnáme s tím vítězstvím. No. To máte pravdu, určitě. V tomhle směru, jak víte, pokud by se měla nastolit nějaká rovnováha v přírodě, tak by bylo potřeba těch predátorů, kterých se třeba i my bojíme. Že? A to je, vemte si, někde na Ukrajině, v Rusku, taky se tam potulí medvědi a kolik jste četl zpráv, že tam někdo někoho roztrhal medvěda. Většinou nějaký roztrhanec je v zoo, že blbec vlezl do výběhu. Že? Není to, že tam někde v přírodě vás roztrhal medvěd. Jo? Takový věcí se stávají málo. Já bych se nevála, vemte si, srazí vás auto na ulici určitě s větší pravděpodobností. Jo, že v tomhle směru bych neměla obavy jako o člověka. Tam spíš, jak dlouho by se ta rovnováha asi nastolovala, když je takhle porušená. Jo, vemte si, furt myslivci křičí, potřebujeme rovnováhu. Ale furt střílí zajíce. Zajíců je málo, proč střílí zajíce? Pak střílí lišky, protože přece zajíců je málo. Rozumíte tomu? Tak jestli je zajíců málo, tak ať je nestřílí a střílí teda lišky. Ale oni střílí v obě dvě, oni žádnou rovnováhu nenastolují. A otázka je, jak ta příroda, nevím, jak dlouho by tohle trvalo. To vám jako v tomhle směru nemám jakoby informace. Říkám, teď se nám stalo, že kamarádka, přišel jí myslivec do hospody a donesl jí liště. Takhle malý vynorovaný liščátko. A řekl, chceš to? A nebo to mám hodit psům? No, řekla, chci. No, tak měli doma lišku. Liška si chudera myslela, že je pes. Takže se přidružila k jejich psům a jako v začátku byla strašně vystrašená, protože samozřejmě jí před očima pes roztrhal sourozence i matku a nedůvěřovala lidem už nikdy. A nakonec se vrátila do přírody volné, kde teda prostě chodím na tu zahradu jednou za týden se najíst dobře, jestli si asi tolik neuloví. A to je otázka, no, jak říkáte, uvidíme, no.
řekla, pardon. Já bych se na to pokusila odpovědět ohledně těch ekosystémů, lesa a tak. A nevím, jestli tady někdo zná třeba časopis Vesmír. A tam byl článek, co bude, až spadne. A tam ten autor, nespomenu se, jak se jmenuje, tak ten to popisuje od vlastně dneška až po nějakých 500 let dopředu, co by se stalo, kdyby nebyli lidi. A ta příroda, ta si dokáže absolutně poradit sama. Ano, stane se prostě ze začátku, že třeba nějaký zvíře se přemnoží, jo, i v tom lese. Ale prostě postupem času oni se dokážou jakoby sami zregulovat ty zvířata. Jo, oni si dokážou uvědomit, že když třeba u těch bobrů, to je klasika, když se přemnoužejí bobři, nedokážou se moc postarat potom ani o ty svý mladý a ta jejich porodnost nebo ten jejich počet přirozeně klesne. Takže já si myslím, že tady nějakých regulací v těch lesích ani by nebyla potřeba. A že tohle už jakoby s prominutím pohnojil ten člověk už kdysi dávno. No, tady to paní řekla úplně, slečna, úplně nádherně. Je to pravda, ten ekosystém se o sebe postará. Bohužel člověk to teda narušil a tím, že střílí dál, tak narušuje dál. Že? A my nenarušujeme jenom tím střílením, narušujeme tím kácením těch lesů a tím lepším. Takže příroda si poradí, ale myslím, že s tím si neporodila tak s náma, že? S přemnožením lidí. Nebudu říkat, aby nás nějak redukovala, ale čím víc veganů, tím líp. Ale to je otázka, jestli je příroda všemocná, jestli se dokáže zpamatovat z těch ran, co jsme jim dali. Ale co se týče těch hospodářských zvířat, ty jsme si ochočili a jak je známá věc, koho jsi sochočil, o to se musíš starat. Jo, už jsme si je jednou takhle vyšlechtili, dorazili a už je nemůžeme jen tak a běžte si, my už vás teda nejíme. Museli bychom se o ně postarat. Samozřejmě, že vemte si takový brojler toho, když zachráníte, tak vám nepřežije třeba rok. Jo, to tak rychle umírá. I ty slepice, ty nosnice, normální slepice vám přežije třeba 8 let, tyhle slepice. Před 4 rokama jsme jich měli 15, teď jich je 5. Prostě oni odcházejí, oni jsou jinak nastavení. A to tak, pokud by se nemnožili, tak rychle by se zúžil ten počet těch zvířat, že by snad nebyl pro člověka takový problém se o ně postarat a nechat je být a žít, tak by sami chtěli, že? Ještě nějaký dotaz byste měli? Nebo nápad? Ano, tamhle? Děkuji, mě by jenom zajímalo, ty slepice, jak jste říkala, že si berete někde, jako to je třeba, kde si je berete, nebo jak se to dá jako zjistit, a jestli třeba i jiný zvířata takhle, jako, jestli to jsou třeba nějaké slepice, to oni už jako nepoužijou, asi nejspíš, takže když třeba takhle chce člověk pomoct s nějakým zvířetem, tak jestli se to dá někdy zjistit, nebo jak se na to dá jako kdyby přijít, který zvíře se dá vzít, nebo který zvíře potřebuje. Děkuji. Tak děkuji za praktický dotaz. Vidíte, že vidím, že jste ženačinu. No, co se týče, záleží na jaké zvíře si troufnete. Pokud máte zahrádku a můžete mít kurník a slepičky venku, není problém. Dneska na internetu si ženete drubežárny, vyprodávají běžně slepice vynešené. Oni jim snášejí nějakých 10-11 měsíců. 10-11 měsíců snáší a potom oni je vyprodávají buď na jatka, anebo lidem. A protože lidi o to mají zájem, tak si za těch 45 korun koupí. Jo, a ta slepice vám bude zase snášet, jo, to nekončí. Je teda v hrozném stavu, ne všechny přežijí třeba. A odkud jste, zeptám se? Z Brna. Tak to teďka zrovna nevím, ale jestli znáte iniciativu Slepice v nouzi, tak ty rozváží, když tak řeknu, po celé republice, tyhle ty vynešenky, tyhle ty týraný. Já v nich vidím fakt jenom ty zvířecí otroky. Jo, tam, když přijedete do té drubežárny, a buď je dávají přímo z haly, anebo je mají přímo na kamionu v těch klecích a tam stojí ty voškubaný, naprosto dezorientovaný slepice. Říkám, máme je teďka týden a ještě tak jenom jsou v tom chumlu, vůbec jako neví, co mají dělat. A z klecí jsme měli před rokem ještě slepice, to máme pořád teda, ty přežili naštěstí všechny.
A dodnes, vlastně i po tom roce, kdy žijou v kurníku a na zahradě, ve výběhu, tak oni vám dělají takový zvláštní pohyby. Ono jim to tak jako zůstalo, oni tak jako schodí při zemi, třeba když se něčeho leknou, tak tu hlavu při zemi a tak dělají takový pohyby, jak když vidíte nějakého blázna. Jo, oni jsou už postižený na pořád tyhle ty zvířata, no. Ale říkám, ty slepičky to pár korun denně stojí, to nic. A když jim dáte co za den vodu, zrní, pustíte ráno, zavřete večer, víc tomu nepotřebujete. Já bych... Máte pravdu, samozřejmě svými penězi podpoříte člověka, kterého nechcete, že jo? To je zajímavá věc, praktická, ano, svými penězi podpoříte toho člověka. Ale on, když je neprodá, on ty peníze stejně dostane z těch jatek. Jo? Takže vy pokud chcete slepice, samozřejmě vy třeba vajíčka nepotřebujete. Ale my, kromě toho teda, že máme děti, kteří si občas dají, tak máme širokou rodinu. A já strašně ráda rozdávám vejce, naše vejce. A vím, že ty babičky a příbuzní a sestry a bráši, že si je nekoupí v obchodě. Rozumíte? Oni by si je normálně koupili v supermarketu. Jim je to jedno, že to je z klecí. A díky tomu, že my jim je dáme, tak oni si je nekoupí. A tím se zase snižuje poptávka. Rozumíte? Já vím, ale já začnu provozovat tu biofarmu, o které byste říkala, že to taky není dobrý, jo? A vlastně já si stavu tou biofarmu a začnu tak, že jsme tady ty vajíčka produkovat, jo? A to je právě ten systém, který jsme, si myslím, že jsme měli zásadně proti. Jo, a ne bych biofarma. No, ale my třeba nejsme biofarmáři, my ty slepice nezabijíme, my je necháváme umřít samozřejmě přirozenou smrtí a je mi jedno, když ta slepice nesnáší. Rozumíte, biofarmář ty slepice samozřejmě třeba má díl, ale potom je pošle taky na jatka. Ale vy, pokud je budete mít doma, tak vy si je můžete léčit s čímkoliv, můžete je tam držet o berličkách. Rozumíte, jo, že vy prostě jenom snížíte poptávku tím, že darujete vejce. Zachránil jste životy, které by skončily na jatkách, někde namletý v konzervách pro kočky nebo v lidské paštice. A máte dobrý pocit a samozřejmě peníze jste dal tam, kam jste nechtěl. Ale i otroky vykupovali dobří lidé za peníze, kteří zase pak přivezli další otroky. A... Já si rád nechci, že tady zdržel ostatní. Ne, pořád. No bylo by to nejlepší, no. Ale kdybyste je tam viděl, když jsem pro ně jela, když byste je tam viděl, tak kdybych měla tu možnost, tak koupím celý kamion. Jo, to, když pak stojíte a vidíte to zvíře, řeknete, hele, já tě nechci podporovat, protože podpořím toho hajzla tam, já tě nekoupím. To je hrozný se na těch očí dívat, jo. To máte jak s nějakým koněm, který stojí na jatkách, tak ať tě zabijou, protože překupník koupí další, rozumíte, jo, že to je volba každého z nás, jak se rozhodnete. Já myslím, že správný je oboje. Já jsem měl teda úplně stejný dotaz, ale já ho rozšířím trošku, ještě dál. Už vás vidím. A není, mě teda přišlo teda z té přednášky, že asi nejlepší variantou je přímá akce. Mm, a jo. Tak mi to přišlo, reálně. A teďka vlastně tvrdíme, že není. Tak otázka, jestli fakt není nejlepší variantou přímá akce tady v tom. Jako dělá Michal Kolesár a další hromada lidí. A prostě bavit se tady o tom prostě otevřeně, tohle je ta cesta a ne nějaké vykupování a respektování toho systému jako takového. Máte pravdu, no, řeknu vám, přímou akci, doplním jenom pro slečnu, přímá akce je, že vlastně člověk tam jde a tu slepici vezme. Bez peněz, ano. Vezme. Já si myslím, že prostě živou bytost nelze ukradnout, protože není zboží. Máte pravdu, bylo by to tak nejlepší. Ale jak říkám, každý jsme v nějakém jiném životním období, v nějaké jiné situaci. Jsou lidi, kteří žijou v paneláku, nemají na to čas, nemůžou udělat nic. Jsou lidi, kteří mají děti jako my a to, co jsem dělala v mládí jako bezdětná, si teď nemůžu dovolit s dětmi, nechci, aby mě zavřeli.
Rozumíte. Jo, takže já myslím, že každý z vás, tak jak tady jste, děláte to nejlepší, co děláte. Třeba jste přišli na tuhle přednášku. Prostě každý dělá v té chvíli, v jaké je to nejlepší. Máte pravdu, nejlepší by byla přímá akce, ale otázka je, jestli by to, podívejte se, co to způsobilo, jo? Že stát se začal bránit, přidal tam, jestli víte, přidali do zákona, že jakmile je újma na majetku, můžete jít sedět. To právě je tam přidali kvůli těm teroristům. Jo, že všechno je to postupný. Máte pravdu, všichni kdyby byli nejlepší a dělali to, co Míša Kolesár a co nejčastěji, každý měsíc a měl ty zvířata kam dát, jo, ten, kdo to osvobodí, taky ty zvířata musí mít kam dát. Rozumíte? Musíte mít na to ty peníze, abyste je měl kde mít. Chápu. Tak už přetahujeme trošku, Honza Šťastný už na vás čeká, tak jestli by vám to nevadilo, tak můžeme se klidně pobavit někde bokem o slepicích. Ráda předám zkušenosti. Tak vám moc děkuju za pozornost, jste strašně hodný, že jste přišli a ještě jednou pořadatelům za úžasnou akci.